dětské hřiště Staré Boleslavi u autobusového nádraží. Teďka už je tady jenom jediná atrakce. Ostatní atrakce jsou zničený a odstraněný. Byla tady prolizačka, dlouhý most, houpačky, byly tady pro malé děti v parku. Dneska tady není nic než binec. V parku je plno odpadků, neuklízenýho, počmáraný, někdo už rozebírá i bývalý pískoviště. Zkrátka bylo by potřeba, aby se někdo tady o to postaral. A možná, že by stálo za to vystavět zase nějaký další atrakce a prolizačky pro děti. Jenomže park se nedá zavřít, tudíž by asi dopadl tak, jak dopadly ty starý. I tato prolizačka je vidět, že už je opravovaná, to všechno je dílem vandalů. Navíc park není vůbec, co se sníh, tak je plný odpadku, plný.